A CNN Prima News. Pražské zastupitelstvo bude řešit kauzu dozimetr. I to, jakou roli v ní sehrál současný náměstek primátora Jiří Pospíšil. Mimořádné jednání požaduje opoziční hnutí ano, ale nebrání se mu ani někteří členové koalice. Sledujete rok a čtvrt staré záběry, na kterých policisté vedou k vazebnímu jednání podnikatele Michala Redla, hlavní postavu kauzy Dozimetr. Podle deníku N s tímto mužem v minulosti organizoval schůzku náměstek primátora Pospíšil. Opozice proto chce jeho rezignaci. Nejenom my, ale i Pražané se zaslouží, aby věděli, kdo tedy a jak financoval volební kampaň nejenom hnutí stán, ale i TOP 09. Tady se někdo s někým stýkal v době, kdy se něco páchalo. S mimořádnou schůzí souhlasí pospíšil, který jakékoliv provinění odmítá. Stejně tak i řada jeho koaličních kolegů. Já jsem připraven k čeli toho, co budu v téhle chvíli schopen říci. Vše, co jsem věděl, jsem dobroně řekl policii. Myslím si, že v té kauze není vůbec nic nového, jak už jsem ostatně říkal a já doufám, že to na tom zastupitelstvu zazní. Policie v kauze obvinila 13 lidí. Jedním z nich je i bývalý náměstek pražského primátora Petr Hlubuček. Ten tvrdí, že je nevinný. Jsem přesvědčen, že k mému očištění jednou dojde. Můj návrat do politiky nevylučuji. Policie o obvinění tvrdí, že systematicky obsadili klíčové pozice v pražském dopravním podniku tak, aby zpřátelení manažeři mohli ovlivňovat veřejné zakázky a získávat za to úplatky. Kvůli kauze už padaly hlavy na politické scéně. Kvůli stykům zloby s lobbystou Redlem rezignoval třeba ministr školství Petr Gazdík nebo šéf civilní rozvědky Petr Mlejnek. Z pozice místo sněmovny odešla opoziční politička Jana Vildumecová Mračková. A to kvůli tomu, že se další z obviněných Zakária Nemrach objevil na její svatbě jako svědek manžela. Matěj Říhá, CNN.